Právě jsme dobili kolorosu asi 2250 metrů nad zemi, 800 metrů převýšení, z toho asi 450 metrů červená feráta. Docela zápřah, teda musím přiznat, že mi to připadalo spíš jako docela náročný lezení. Za mnou jsou ještě tři. Tomáš tam tahá rádlo a ála, to jsou vrcholky. Já nebudu ani pojmenovat, že všechny neznám, ale viděli jste to fánu, trečíme. A jdeme dál. Čiveta. Dneska ráno pršelo, takže jsme jeli až odpoledne. Pod náma je kemp, já to vám to trošku ukážu, nemůžu moc na kraj, protože je tam 600 metrů spádu. Teď se díváme na kopec, který se jmenuje Sorapis. Jdeme na cích a když půjdeme dolů do údolí, tak to světlí ta řeka Bojte a na konci té řeky je náš kemp. A to je ten kříž, u kterého je taková krabička, do které se za chvilku napíšeme.